Dnešní akce je součástí 15. ročníku jubilejního Světového romského festivalu Camoro a je to výstava Cigánstaně prevelice lúbí, kterou máme propůjčenou z Muzea romské kultury, které sídlí v Brně. A zároveň jsme to spojili s křestem knihy Ireny Iliášové Listopad. A je to velice zajímavý příběh a proto jsme to spojili tak nějak jako dohromady v jeden den, ten křest a výstavu. Listopad pojednává o mladé krásné prostituce, která vlastně neznala lásku a když ji poznala, tak samozřejmě se změnila k dobrému, ale bohužel láska nebyla naplněná a končí to trošku hodně tragicky. Tu hrdinku jsem znala osobně a já jsem jí slíbila, že o ní napíšu. Ona mě prosila, abych o ní napsala příběh. Myslím si, že chtěla proto, aby o ní vyšla kniha, protože ona neměla nikoho. Maminku ztratila, když byla malá, otce neznala a vlastně mám dojem, že ona chtěla, aby tady po ní něco zůstalo. A kniha, jak víme, je stálice, že jo? Slovo 21 je organizace, která byla založena v roce 1999. A hlavním cílem naší organizace je boj proti rasismu, xenofobii a sociálnímu vyloučení. A zároveň se podílíme na implementaci projektů, které jsou zacílené na vzdělávání romských dětí a na romskou kulturu. Dalším bodem náplně naší práce je integrace cizinců z třetích zemí, protože to je další takový fenomén, který je nějak jako v České republice neřešen. A tak nějak se snažíme pomáhat lidem k lepší integraci. Naše organizace organizuje přípravné kurzy pro romské studenty středních škol a jsou to přípravné kurzy zaměřené na přípravu na vysoké školy a zároveň připravujeme i žáky základních škol na přijímací zkoušky na střední školy a v rámci integrace cizinců děláme jeden strašně krásný projekt, který se jmenuje Rodina odvedle a je to vlastně společný oběd cizinců a Čechů v jeden den, v jednu hodinu. A tento projekt jsme vlastně rozšířili i do zemí Evropské unie. Teď se na tom podílelo v loňském roce více jak 7 zemí z Evropské unie a sešlo se více jak 10 000 lidí při obědech.